Semifinálová série mezi Zlínskými Berany a Litoměřickým Stadionem vyvrcholila rozhodujícím sedmým duelem, který se odehrál v sobotu v severočeské Kalich aréně. Žlutomodří do něj šli povzbuzení skvělým čtvrtečním výkonem a na ledě to bylo znát od samotného začátku. Yeah, I was really confident at the morning because we had a lot of like a good experience guys, so I was sure that we're gonna win this game because it's tough for them. They had like such a young team. I guess there was like a lot of guys a little bit nervous, but if you play game 7, it's almost like a flip the coin, like you never know. It's about the goals, and I guess we got like quite easy goals first, and then it was just like a solid 60 minutes. Of course, the atmosphere is awesome, really awesome. Those two games what we played, the game 6 and the game 7, I think was maybe the two best games for the whole year for us. I think we played pretty disciplined and great hockey. A we deserve the win and we're going to the finals, which is awesome. Myslím si, že jsme od začátku věděli, co chceme. Šli jsme si za tím a taky to tak dopadlo, takže byli jsme trpěliví a věřili jsme tomu, že máme natolik zkušený manšaft, že ty kluky, kteří byli výborní v té sérii, tak dokážeme přehrát a taky se tak stalo a jsem za ten manšaft šťastný. V sérii s Litoměřicemi dosud pokaždé platilo, že zvítězí tým, který vstřelí první branku. To se tentokrát Beranům podařilo už ve třetí minutě, kdy po přihrávce Stanislava Sadovikova otevřel skóre Alexi Salonen. Yeah, first one is I saw that the Sado gets the puck and I was totally all alone there. Other side and I was screaming once like Sado, Sado, then Sado. And I wasn't sure if he understand English or should I say like Czech or Ukraine, I don't know, but like in the third time he saw me and he gave me the pass and it was like quite open. It's not easy when it's coming on the wrong side, it's like a wrong side one-timer, but yeah, thank God it went in. V 11. minutě se navíc finský obránce radoval znovu, když brankáři Cichoňovi propadla jeho tvrdá rána ze středního pásma. Berani tak po první třetině odcházeli do kabin s dvoubrankovým vedením. Po přestávce Zlínská krasojízda pokračovala a ve 24. minutě žlutomodří udeřili po třetí. A i tento gól měl výrazný finský podpis. Jesse Pauku nahrával Miku Salmiovi, který po odrazu odzad domácího gólmana zvýšil na 3-0. I get the puck from our blue line, pass to Jeppa in the middle zone and start to drive from the net from the middle and got a tip and I saw the puck going high. And I was like thinking in my mind, now nobody can't hit it from the air because I see it that it's gonna drop to behind the goal and hit his back and go in. So it was lucky, but like sometimes you have to deserve the goals and I take it and it's perfect. Neuplynula navíc ani minuta a skóre se opět měnilo. Po pěkné akci Jana Suise zakončoval Jakub Šlahař. Byl tam rychlej kontr z našeho pásma. A asi Sák si tam krásně prohodil beka, já jsem jenom šlapal do brány, ještě mě tam popohnal trošku Nik. Strčil do mě a zrovna to šlo úplně do rychlosti, takže jsem mazal na druhou tyčku a asi Sák mi to krásně prohodil. A za beton jsem to zakončoval de facto do prázdné brány, takže super a myslím si, že nás to obrovsky uklidnilo. V poslední 20 minutovce Berani s přehledem kontrolovali hru a soupeři nepouštěli do žádných velkých šancí. My jsme vůbec se nechtěli zatáhnout, chtěli jsme si hrát pořád to svoje, být aktivní, být zodpovědní do zádu a myslím si, že jsme si to kontrolovali, hlídali a možná nějakých pár chybiček tam bylo, ale tak to se stane vždycky a zodpovědně jsme si to dohráli, ten zápas. As an experienced player, you try to focus on every shift try to make every shift your best. So, of course, it's tough at for mental side, but like I think we handled it pretty good today. V závěrečných minutách se tak v početném zlínském kotli mohla rozjet pořádná žlutomodrá party. Více než 200 cestujících fanoušků Beranům opět vytvořili takřka domácí atmosféru a společně tak po roce znovu mohli oslavit postup do finále. Paráda, klobouk dolů. Já jsem strašně šťastný za to, že jsme to hráli hlavně pro ně, protože sobota, Velikonoce, svátky a cestovat prostě přes celou republiku, celý den vlastně na cestách, jako obrovská pomoc. Na rozcvičce to tady hučelo, jak kdyby jsme hráli doma, celý zápas to tady hučelo, jak kdyby jsme hráli doma, takže
Takže opět se potvrdilo to, že lidi jsou na šestý hráč a že nás ženou dopředu a toto já prostě na tom Zlínu miluju a fakt díky všem, co přijeli a je to i vaše vítězství. I just love these fans, like they give us so much good energy and I have to say, like, without those fans I don't know if we would win this game, because I told the guys, like, before the game, like, hey, those fans, they're gonna make this rink like a home rink. We just need to make sure we're gonna get the first goal, and yeah, we got it, and after that I felt like this was like a home. Amazing, like, I don't know how much I can thank our fans and everything. It's unbelievable. They've been there for a whole season and they're traveling 5 hours to Litomerice and do their best. So it's amazing. Thank you. Děkujeme. Super. Berani tak dlouhou a těžkou sérii ukončili vítězně. Odvážně hrající Litoměřice porazili 4-3 na zápasy a už v úterý je čeká start finálové série na ledě Vsetína. Well, like you said, it was a really tough series, so we have to load up our batteries a little bit, but I'm really happy because this was our goal for sure, to get back in the finals like last year. But it's gonna be a really tough series against Vsetín, so we have to be smart with next 3 days, so full of energy. No, I think we played in the season, we played those 4 games, it was all pretty even, and now I want to enjoy about this moment, these 2 days like now, and focus on the finals for the next week, so let's see what comes, and I think we're ready to play good hockey for after this series, and we're ready to go to the end of the series. No, obrovsky se těším, tak loni jsem to nezažil a teď se na to hrozně těším, protože zase to bude svátek hokeje, zase to Valašsko bude žít hokejem a potkají se dva nejlepší manšafty v té první lize. Myslím si, že bude vyprodáno na všech zápasech, takže proto se to hraje a já věřím, že teď dobře spočneme a připravíme se na ně a půjdeme do toho s tím, že chceme vyhrát a ten titul zase získat. Herus, váš partner v paletách.